Strana 48, cvičení 6, přečteme si zadání, vypočítejte a písemné dělení dvojciferným číslem, takže se do toho pustíme. Takže co máme počítat? 3000. 254 děleno 16. A já mám dvě možnosti. Já můžu použít takový ten dlouhý zápis s tím odčítáním, tady potrháváním, anebo krátký zápis. Já se rozhodnu pro krátký zápis. Pokud vy to chcete dělat jinak, je to na vás. Takže začínám trojku. Zaškrtnout nemůžu, protože je menší než 16, ale 32 to je krásný 32 děleno 16, to jsou dvě. Dvakrát jasný. A počítám. Dvakrát 6 rovná se 12. A kolik chybí do 12? 0. Půjčil jsem si jedničku, tu za chvíli vrátím. Dvakrát 1 rovná se 2 a 1 rovná se 3. A kolik chybí do 3? 0. Tak to bylo.

Za okrouhlení 50, 20, to by bylo dvakrát, ale dvakrát bylo 32. Když bych tomu přidal ještě jednu, tak by to bylo 48 a to je menší než 54. Hele, já tam dám ty tři. 3 x 6, 18 a do 24 chybí 6, 2, přičtu za chvíli k desítkám, 3 x 1, 3 a 2, 5 a do 5, 0. Hele, mám zbytek 6, vyšlo mi to. Tak, a já mám tady dole místo krásné, takže tam dáme zkoušku. 200. 3 x 16. Vezmu si pravítko, trošku ho zkrátím na to moje podtrhávání a jdeme na to.

Tak, 3248 plus 6 zbytek. Tak pozor, je to sčítání, ať to někdo nenásobí. Sčítám 14 a tady 5, 2, 3. 3254, 3254. Tady jsem počítal dobře. No a teďka důkaz toho, že jste pochopili, je ten další příklad, takže ten vypočítejte sami. A až ho vypočítáte, tak si znova pustíte video a já vám ukážu řešení. Tak se do toho puste. Máme. Tak kontrolujeme. 203 zbytek 6 mám taky. A vy? 8756 děleno 25, vám vyšlo 350 zbytek 6. Bezvládný. Tak šipka nám ukazuje na další příklady, ale ty si necháme až do, na další video.